Takže já vás zdravím u dalšího videa, lidi, a tentokrát je to s Babkou, jak můžete vidět. Takže dneska tady máme video, neboli tutoriál, kde stáhnout OBSko a ještě k tomu, jak ho nastavit správně pro low NPC. Takže jdeme na to. Tak, za prvý si zapneme prohlížeč jakýkoliv a musíme jít na tuhle stránku, kde ji budete mít tady ji máte a budete ji mít i v popisku, takže tady, anebo tady ji budete mít jakhle nějak tady. Ja? Tak, teď si stáhneme Windows, takže klikněte na Windows a mělo by se vám to začít stahovat jako mě. Takže já udělám vždycky dejte tak. No a uvidíme se, až se to znovu stáhne, takže zatím. Tak, a když už se nám to stáhlo, tak logicky to rozklikneme. Tak, a teďka už se nám zobrazilo tohle nahrávací nebo setup. A můžeme dát, musíme dát, ne můžeme, ale musíme dát. Next. Tady to blbost. Kam si to chcete stát? Dáme next. Určitě chci nějaký, když budete používat webku, tak si tam určitě dejte tadyto. Takže a pak dáte jenom install a počkáte, než se vám to stáhne. Vidím se s váma, až se to stáhne. Moc vám děkuju, lidi, fakt vám moc děkuju za tohle, jak mě podpořujete furt. No a konečně se mi to stáhlo po dlouhé XXXXX době, takže můžeme určitě, pokud to chcete teďka spustit, tak dáte Launch OBS Studio 2.2. Prostě tady ta verze a finish a konečně se mi to načetlo, ale nevím, proč to nemám, jak jsem to měl mít. Takhle by se vám to nemělo zopravit. Uvidím. A to musím znovu nainstalovat. Tak lidi, já už jsem zpátky, už jsem se to konečně nainstaloval. A jak to nainstalujete, tak by se vám mělo zobrazit tohle, co tady vidíte. Tady to takže dáte ok. Jsem musel ještě vymazat nějaký data, víte co, jako. Tak, jsem zpět a mělo by se vám zobrazit tadyto. Jestli chcete nakonfigurovat jako automaticky vaše jako tadyto aplikaci k tomuhle počítači. A já bych vám to ani nedoporučoval, takže dejte no. A máte to tak, že si to dáte tak na full screen. A vrhneme se do settings. Teď vám sem vyskočí tohle. A pokud chcete, tak si tady to můžete dát na jakoukoliv. Default je prostě tady ta bílá takováhle, jo. To mám asi nejradši. A English. Můžete si to dát do jakýkoliv to. Jako jazyku. Já si to nechávám na anglickém, protože mě to víc vyhovuje. Když si to dejte, je tady čeština, myslím, je tady čeština, ale já si to nechám tady na anglickém. Tak. Já se musím takhle zmenšit. A když chcete všechno uložit, tak dáte aplik a ok. Tak, stream. Pokud chcete na nějakýkoliv prostě tady streamovat, tak musí tam zadat hlavně stream klíč. Takže třeba přes YouTube a tady máte stream klíč. Ale k tomuhle se dostaneme později. A tady máme Outpad, to je... Jo, na to stream, jo. To je streamování, co chcete, a tady je nahrávání. Takže streaming. Tady máte simple, jakože jednodušší, a tady máte adventure, jakože těžší, takže... Tak já to... Já vím, jak to vypadá v tom adventure. Radši nedělejte. Tak tady máte, tady to bych úplně jako nechal, tady toto, tohle, jestli chcete to streamovat, tak tady podle toho, jak máte výkonný komp, takže tady máte kvalitu jako při streamu, velkou kvalitu, nerozeznáte, prostě, že tady to nerozeznáte, prostě pokles kvality, tady to nevím, tady máte formát, doporučuji na FLV, než na MP4 a můžeme jít dál. Tady to nechte jak je a video.
To je to hlavní. Podle toho, jaký máte rozšír jako obrazovku, tak si to nechte, jak to je. Počkejte jenom. Tak, jsem zpět. A nechte si to prostě tady ty dvě si nechte, jo. A tady máte, no. Jestli chcete velkou kvalitu, takovou normální kvalitu, jestli chcete fakt jako low-end PC, co máte, tak jako tady to si určitě dejte. Jo, a tady máte pak FPSka. Říká se, že jako ty, co mají fakt jako low-end PC, jako fakt jako to, jako skoro já, tak ať mají 30 nebo 29 nebo 24, jo. Ale já, abych řekl pravdu, tak by si vždycky dávám 60, protože je to lepší, jo, prostě nevím, jak to tam je. Tady máte ty klávesnice, tak třeba tady si můžete dát, já nevím, jakoukoliv klávesnici, to nepoužíváte. Tady to je start, prostě začínáte streamovat a končíte stream třeba taky účkem, jo. Takže tady si to můžete nastavit podle libou, prostě jak chcete. A Adventure, tak tohle je taky hodně hlavní. Co máte dobrý procesor, tak si to nechte na normál. A co máte fakt jako mega, tisíckrát mega, tak si dejte high, jo. Ale víc, co máte takový ten low-end, low PC, tak si dejte určitě tahle, úplně to na konci. To dává jako vyšší výkon. Pro ty co? Je to si nechte, formát to si taky nechte. Tady na to bych se ani nehrabal. To je audio. No, a to je asi všechno, takže dáte pak aplik. No a pak by se vám, já teďka natáčím, takže jsme tady zobrazili úplně low-end PC, low-end FPS, takže to. Tak, teď tady máte scénu, tady si prostě můžete takhle vytvářet scénu. Já vám ukážu, jo. Bude to tam mít takhle, jo. Hej, můžete si ji přejmenovat, třeba já nevím, YouTube video. Jo, a sem kliknete taky pravým a dáte tady máte, tady vám takhle tohle, jo. A aby vám to vidělo tu obrazovku, tak zmáčkněte display, tady to? Ano, a máte tady tohle, jo? Tady si můžete nastavit jakýkoliv monitor, když jich máte víc. Takže tak, no a vidíte, už to tady vidět. Tady ta obrazovka, tak. A když třeba jenom hrajete hry a nechcete, aby tam šlo vidět tady toto, tak dáte jenom game capture. Nebo když chcete jako vidět všechno, tak si nechte to obě, jo? A to další, no a tady někde capture device. Jo, a to je prostě kamera, takže tak. A to já vypnu, protože mi běží. Takže tak, a pak si s tady tím jiným už můžete pohrávat, jak chcete, takže tak, a počkejte. A ukážu vám, jak jak streamovat teda přes YouTube, kde najít ten klíč. Já vám ho nebudu ukazovat, takže neuvidíte ho, jo? Tak, se uvidím. Tak, jsem zpět a zprezí vám se tadyto a teďka si jdete takhle dolů a tady budete mít název Cloderu a tady to si musíte skopírovat, dáte zobrazit, skopírovat, já vám to fakt nebudu ukazovat. A vložíte to do toho, jak jsem vám to ukazoval, takže určitě si to nahned ukážeme. Tohle a půjdete do settings, půjdeme do stream a sem vložíte ten stream klíč, co jste měli. Jo, dáte CTRL-V, jo, anebo prostě kliknete pravým a dáte paste. Nebo jako vložit a dáte aplikovat a ok a můžete a dáte start streaming. Tak lidi, snad se vám tohle líbilo a nezapomeňte dát like, určitě dejte odběr
Já se s váma loučím a čau, čau.